Vrocno pod je DSM Shan. Tady je Endralon z Avalonu a já vás srdečně zdravím u další epizody výuky Endralony. A teď mi vlastně přišlo se podívat na výslovnost. A tady ti, kteří mají knihu Endralon, tak si můžou otevřít a můžou se podívat na tabulky, které tady já vlastně i teď nahodím, abychom si vlastně prošli tu výslovnost, protože pravda je, že kdo nemá tu praxi, tak nebo neslyšel tu Endralon tak jako já, tak neví přesně, nebo nemusí si úplně přesně představit, jak ty věci má vyslovovat. A já když jsem sestavoval vlastně tu tabulku výslovnosti, jsem se záměrně vyhnul použití mezinárodní fonetické tabulky a snažil jsem se popsat ty příklady jakoby v českém jazyce, aby to bylo jako co nejvíc pochopitelné, aby tam nebyly žádný speciální znaky, jakým způsobem to vysvětlovat, protože to mi už přišlo moc složitý. Takže pojďme se podívat na tu první část té tabulky, kde můžete vidět vidíte to, tak půjdeme řádku po řádce, to bude to nejsnazší. Máme tady A, jako třeba ve slově Ačko, a v Endraloni je to Avalon, což je vlastně velmi jednoduché, že A se vyslovuje stejně, ale je možné ho tedy vyslovit spíš dlouze, jo? Že neřeknu vlastně v Endraloni Avalon, tak jako v češtině, ale řeknu Avalon. A stejně tak pak tam máme jako příklad slovo Majch, že tam slyšíme také, že to A je jako kdyby prodloužené. Není to tak dlouhé, jako že bychom si na tom zakládali, ale je to o něco delší. Takže Avalon, Majch. B máme jako ve slově bez. A příklad v Endraloni je beza, což je sluk, sebranka, skrumáš, bys minulá videa. C se vyslovuje jako ve slově cuketa. A v Endraloni máme příklad, a tady pozor, je dvojí výslovnost, cmuklénat nebo cmuklínat. Závisí tedy na tom, z jaké pozice to slovo vyslovujeme. Tak, jak jsem o tom hovořil ve videu o výslovnosti. Buď jsem inkarnovaný z hvězdného Avalonu, pak je to cmuklénat. Pokud jsem pozemšťan a zajímám se o hvězdní Avalon, cmuklínat. D jako ve slově dům. A teď máme složitější slovo. Vidíme tam zdvojené N. Dohánnitnat. Když budeme vyslovovat zdvojené, nebo když vidíme zdvojené souhlásky nebo samohlásky, tak se obvykle vyslovují jednotlivě. Dohánn, musí zaznít dvě. Dohánnitnat, onemocnět. D jako ve slově Eda, tam vidíme příklad Barditon, jednoduché. E jako v Ervinovi a v Endraloni to máme Ečtra. Listí, protože je se čte jako dž, éčtra. Teď, když tady čtu jednotlivý slova, nezaobírám se teď vůbec tím, kde je přízvuk, jestli na první slabice nebo na druhý. U některých slov to tam budete moct vidět v té tabulce a díky podtržítku, tak tam bychom se o to mohli pokusit. E, také jako slovo kejda, máme slovo kočka v Endraloni, hejvá. A když máme kombinaci a, e, i, o, tak čteme jako dlouze. Hejvá. E jako ve slově mír, tady to vlastně máme. Já jsem to v knize takhle jakoby exaktně nerozděloval, tu výslovnost jako pozemskou, inkarnační, takže se to tam jakoby spíš míchá. Takže tady můžete právě vidět, že ve slově dítě hačzlér nebo hačzlír můžu zvolit zase podle toho, jak to cítím. F jako ve slově fuchtle
a máme tu slovo Prince Fortelek, s tím, že je možné případně vyslovit i Fortelek Q, pokud máme Q na konci slova. G jako ve slově Gustav. A tady máme poznámku, že jako české G vyslovuje zase neobyvatel hvězdného Evalonu. Takže máme tady výraz v srdci, mít v srdci, regaihente, anebo regaihente. Zase závisí na tom, jak to máte. Ganiel, anebo Janiel. Přičemž třeba u anděla by tady byl důraz ne na modrý Ganiel, pamatujete si ho, taková krásná modrá karta, přináší očistný pláč, léčení pro srdce. Tak v češtině to řekneme jednoduše, Ganiel. V Endraloni je důraz na poslední slabiku, Ganiel. Nebo Janiel. Tak, posuneme se na další tabulku. A písmeno H, jako ve slově kochat se, ale jako velmi jemné ch, jako velmi jemné ch, jako kdyby spíš přídech. Máme to právě ve slově mách, nebo achvajr. Není to achvajr, je to achvajr, ale není to achvajr. Jo, je to něco, jako kdyby mezi, jako kdyby se tam jenom vložili jemnej přídech. Písmeno ch, čteme jako č, je to něco mezi č a š, č, jak vám to přijde. Máme tady, a můžete vidět slovo čalaka. Čalaka, stejně jako mnoho jiných přídavných jmen, s důrazem na první slabice znamená jako kdyby protipolnou kvalitu. Takže čalaka hodný, čalaka špatný, nebo zlý, nebo když máme hodný, zlobivý. Jo? Čoképer, hloupý. Čoképer, chytrý. I máme jako ve slově hejno a příklad tady máme slovo zráce. Hejnil. A zase s důrazem na první slabiku. Nebo i máme jako ve slově vždyť. V případě pána domu je to. A teď se podíváme, jak se čte c. Jako c. Abych neudělal chybičku. Mám tendenci to říkat kasa, jakože podle italského kasa, ale není to tak. A je to casadita. Já si to tady teď jenom najdu, že jsem z toho uskočil. Kde pak to máme? Aha. Casadit. A to T musí zaznít dvakrát. Casadit. Casaditta. Casaditta. Pán domů. I jako ve slově kari. V Endraloni šary. Chlupy. Teď si říkám, čtu to šary, ale správně by to bylo jak? A vidíme, že se můžeme poučit z chyb. Je to šary, protože SH, my jsme se k tomu ještě vlastně nedostali. SH je jako š, šary. Tak, písmeno J jako dž, jako ve slově džus. A máme tady bratrance. Juntanár. A nebo jako ve slově rádža. A máme tady jako příklad slovo pomatení. Kiflis rájs. K jako ve slově kaktus. A máme tu slovo mstivý jako příklad. Košemenfort. Košmenfort. A podtržítku máme pod fo, takže tam je důraz. Košmenfort. Košmenfort. Ono to chce, jako kdyby si kolikrát přeříkat to slovíčko, abych vlastně sám vycítil, kam bych ten přízvuk položil. Košmenfort. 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 Protože to písmeno k, jako kdyby přirozeně získávalo
ten důraz a já v Endraloni ten důraz mu jakoby odnímám. Takže to je o praxi, jakože vlastně já tím, že říkám K v nějakém slově, tak já se mu snažím vzít tu jeho jakoby dominanci v tom slově, jako Schmanford. K jako ve slově Majka a máme tady žít život, mačkunát. Teď jsem to vyslovil špatně, slyšeli jste, že jsem tam dal vlastně dlouhý A, to by byl zápis M-A-J-K-U-N-A-A-T, ne, mačkunát. L, čteme jako J nebo jako L, L jako třeba ve slově oj, a máme tady slovo naslouchat, šmenkiat. A nebo jako L, jako ve slově láska, v případě Endraloni cesta, a máme tam zdvojené T. Lento. M a máme příklad maminka, jakože dvě M ve slově, stejně tak to máme a v případě Endraloni. My vidíme teď v té tabulce ještě jenom tu část endralonskou, což je Mona nat Moni, což je slavnostní oběd. Tak, můžeme se podívat na druhou tabulku, nebo na třetí už. N jako ve slově Nanuk a v Endraloni hora. A jak my jsme to přečetli, máme tady zdvojené E, takže buď dlouze, Nérma, nebo Mírma, podle toho, jak zase cítíme tu inkarnaci. A nebo jako ve slově ošklivý, Majhanna. A zkusíme dát ten důraz Majhanna. Majhanna je ošklivý. Majhanna. Krásný. Majhanna. Ošklivý. Majhanna. Krásný. Takže zase jako to je o tom cviku umět rozdělit nebo umět přesunout ten přízvuk. A já teď tady v tom nejsem perfektní, o to teď nejde. Ale možná udělám několik videí, neříkám, že teď hned, k tomu procvičování, kam položit ten přízvuk, jo, aby jsme ho tam jakoby správně jakoby přesunuli. V Endraloni se mi líbí, že to ale není tak úplně důležitý v případě přídavných jmen. Konec konců přízvuk v jednotlivých slov nebo ze slova na slovo se přesouvá i podle jiných pravidel. A tady to rozlišování na dobrý, špatný, ošklivý, hezký vlastně jako kdyby Endraloni neupřednostňuje a je to tam jako pro nás, když my chceme rozlišovat, co je jaký. Já vlastně můžu říct Majhanna a říkám ošklivý, ale stejně tak říkám krásný. Jo, že vlastně v Endraloni to má úplně jako stejný jakoby pojmenování a možná jenom moje mysl, která stále jakoby rozlišuje na ty kvality, chce dát ten důraz. A v knize Endralon píšu, že vlastně ten význam můžu dát i tím, jak se tvářím, nebo jakým tónem říkám to slovo. Majhanna. Co to bylo? Majhanna. Tak je jasný, který z těch slov je pro mě jakoby příjemnější, který není. Ale není to ani tak důležitý, protože pro Anděle Hvězdného Avalonu o to rozlišování nejde. Majhanna. A je to jedno a to samý. Krásný a ošklivý je ekvivalent. Takže vlastně Endraloni nás učí tolik neposuzovat. My tady máme ni. Ni, což v češtině není prostě. V češtině máme ni, ale nemáme ni, jakože za to ni ještě dám to jo, takže tady vlastně zůstávám u příkladů, jakoby v endralonštině, kde právě mám toho Jehaniela. A když říkám Endraloni, tak ono to taky není Endraloni. Je to Endraloni. Je to ni, Endraloni. A pak tady máme vychytávku, slovo milovat život. Ahu, Niošle. Ahu, teď musím zdvojit tou. Ahu, jenom prodloužit.
a hu, ale měly by zaznít a hu nio slát. A hu nio slát. O, to je jednoduchý o, jako co víc. P, jako ve slově paznecht. A máme tady léčitele, pazmír, nebo pazmér. Q jako K, ale takové jako nedůrazné. Máme tady napsáno, že kdybychom řekli slovo akát, tak vlastně, pardon, opačně, je to důrazné, ne nedůrazné. Ve slově akát ho slyšíme důrazněji než ve slově koza. Jo, v tom akátu, jako kdyby to k vyčnívalo a basy si bere ten důraz a stejně tak se vyslovuje k v té endralonii. Jo, máme tady krále rekentem. Jo, anebo královna zamyka. Jakože to k tam jako kdyby vystřelí takovou střížku do toho slova. A královna by se spíš vyslovila zamyka. Jo, že za z se čte tak jako na půl z s. R, jako ve slově růže, doufám, že vám se hlava ještě orientuje. R jako ve slově růže, kvantrasa, čarodějka, rozvol, krev. Kontroluju výslovnost. S, jako ve slově sůl, sule, souhvězdí. SH, jako šch. A to máme v tom šá. Jo, taky říkám Endralon Avalon Ša, ale vlastně je to Endralon Avalon Ša. Takhle by to bylo endralonsky, jo? Endralon Avalon Ša. T, jako ve slově tábor, máme tady trumpinec, což je slovo cizinec. A teď si jenom říkám, jestli C, ano, sečte jako C, takže ano. Trumpinec, cizinec. T jako ve slově kotva, hanta, jako snoubenka. T jako ve slově úlet, kdybychom, a ty to tady popsaný, a zase vidíte jenom část té tabulky, kdybychom vyslovovali slovo, kdybychom řekli slovo úlet a rozdělili ho na úle a t, tak to t je jako kdyby odplivnuté. Úlet. Takže pak tady máme příklad, endraloni, slovo praděda, Jatskanátt. A musím říct ty dvě to, jako kdybych si je odpověděl. Jatskanátt. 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 Ono v té výslovnosti těch zdvojených souhlásek, samohlásek, ono to chce trošičku praxe. jako naučit se to vyslovit a vlastně si to jakoby i odpočítat, protože máme třeba slovo řízek, jo, a to je zrrt. A musí vám tam zavibrovat 3 R. Zrrt. A jako je to o tom nacvičit si to. Jo, není to zrt, není to zrrt, je to zrrt. Jo, musí tam zaznít ty 3 a R-ka. Tak, co tam máme dál v další tabulce? To je poslední v této kapitole, v této epizodě. U jako ukulele, jako v endralonském slovíčku uklízeč, hadžnulu, jednoduché. U jako ve slově jupí, a máme tady třeba to zdvojené R právě ve slově uhlík, uzr. Tak, uzr, musí zaznít 2, uzr, uzr. Dvojité V jako ve slově, příklad češtiny nemáme, vo, já, nebo jako ve slově weigl, achvajr. X jako ve slově xylofon, a pak tady máme příklad slova dříví, xontyr, anebo X jako chá, jako kdyby s přídechem, ve slově ochos, a máme tady příklad slovo ruka, což je ocho. Y se čte jako J, jako ve slově jáde. A pak máme to Z, které čteme jako S. A máme sakát. Sakát. Bo sakát majch avalon šhá.
aby to bylo vlastně jako kdyby správně v tom Endraloni. Vroucnopotýr a tady to je živý nebo mrtvý. Vroucnopotýr Dae Seam Sha je vlastně, ať je Avalon přítomný nebo dávno zapomenutý. Když bychom to otrocky přeložili, tak vroucnopotýr je živý, mrtvý, je to ekvivalent. Kam dám přízvuk, k tomu se to přikloní, nemusím dávat jakoby přízvuk. Vroucnopotýr Dae Seam Sha. Takže tak. No, doufám, že jsem to tady dobře jako pověděl, že jsem to dobře nastřelil, že si to sám po sobě zkontroluju, kdybych někde udělal chybu, tak to snad i střihnu, pokud ne, tak to takhle publikuju. A v další epizodě bychom se podívali tady na dvojité souhlásky a samohlásky. Tak jo. Vroucnopotýr, Dae Seam Sha.